Ano, říkáte si, co to tu sakra dělá? Ano, přesně tak, zhodl jsem se, že si zahrajeme interaktivní film, který se jmenuje Interrande. Jdeme na to. Retro part jede, začíná se to tu rozjíždět. Mařky jsou nadrbaný. Baví tě to? Ne. Stejný triky, stejný fóry. To víš, proč bych se neobětoval. Ha, kápu máš totiž. Co budeš pít? Dám si vodku. Vodku? Jasný, než na co čekat. Když někoho balíš, tak je hned prostě musí být připitej. Já tady ty praktiky neznám, ale jako asi jo. A to bude dneska. Dneska to bude, tady to rozhodně ne, takže tady to určitě bude. Tady to tam tancuje. Tady to ne, tady ta vošklivá, tady ta. Nešná teta. Tak třeba ti vydrží víc než tejde. Nezlomil bych se. To víš, že já ti ukážu. Co pořád dělá? Já vezmu ten sešit. Jo, co to je? Papír. Čau, Pěkné líčení. Jo, ne, pak se mi moc líbí, jak to sladila s vlasama. To má tak, jo. Jo, to jsem tě asi fakt zaujala, co? Pojď, dáme si něco. ne vůbec, lepší byla teda tam ta, co tancovala u té tyče. A tak? No, tak já myslím, že to bude lepší, než čekáš. Hele, já jsem Petr. Dana. Já jsem Filip. Co si dáme? Se mnou už si nikdo nepodá ruku. Tak, co chceš? Já. Tak já vím, co si dám. Jus. Just matonek. Dám ti do toho vodku, aby ti to s tím vyklíkalo. Ne, díky. To zase tak moc. A kdyby bylo, tak co bys pila? Tak bych tady ani nestála. No, prosím tě. Děcka. Já bych si teda radši dal ten juice než matony. Počkej, to máš jako připravený psené? Jako to taky nechápu, jak prostě hnedka, jak se napijou, taky může říct prostě. Pojď si sednout. Záleží. Nech to být. Jsem to nestihl. Ne, já nejsem ten, co Ne, chce. to ne, ty máš čistý úmysly. Takový chvíli si krále. Prostě pojď si sednout, ať už to být ten džus. No, prosím tě, hysterko. To je úplně to nejhroznější hudba, co tady hraje. Prostě Budeme tam se trochu urychlit. Tak co tam máš dál? Povídání o rodině? Dál tam mám. A dál tam mám. Na spěchám pouze. Jsem novinářka na volný noze. To mě nezajímá. Je, že můžu dělat, co chci, když chci. Ale já vlastně pracuji pořád. Jako, Marta, ty taky pracuješ pořád. Nejenom od 8 do 5. Ale nestěžuju si, vybrala jsem si. Když mají v životě nějaký cíl, tak jsou... Hej, Jo, já jsem tě poslouchal. jasně. tak to už jsem, Takže novinářka. to už jsem zkazil, podle mě to vůbec nemělo být. Budeme to tady těch třeba. Petlíku, to tričko vypadá šťastná. Ale v pohodě, zahodně pod nápole. A máš nějakou to, mladou, nějakou, jo. Ne, tak to jsem to správná pro tebe, hele. Vídek. Bude to si nasranej, že si tam oni... Teď se tam teď se nalaguj. Teď už teda to party. Tak co? Co je? To je tak vtipně, až mi praskla bránice. Počkej, co tvoje přítelkyně? Co to by na to říkala? Nemám. Nemám přítelky. To nevadí. Ale nech si tohle, jo. Jde si vyměnit obě vložky na záchod a teď tam přijde ta bachnice. Já ji odprásknu normálně. Moci, můj, ty jsi mi nezavolal, když jsme se rozišli. Nechci, že zahněvám. Hněvám. Ale jsem připravená odpustit. No já tobě ne. Dám, jak jsi konečně prestal hledat tu svoju... Odprejskni. Můžeme zavzpomínat na staré časy, čo? Alebo... Bude ti vadit, když to chvíli zostanem? Jo, bude mi vadit. Ono je to nějaké sekle. Ano, bude mi to.
Ne, neopravuju. Když ti to dá neupravit. Takže keď sa nesnažím si predstavovať, že všetky tie veci, čo sme spolu prežili, sú nenutne preč, mělo by náhodou dobré. Ano. Jo, děláš, nic k tobě necí. Jo, od prýstí, než sem přijde ta oranžovou červenou vlasa, jestli běž někam na Slovensko, třeba do Košic za exploiterem. Ne, nejdem. Ježiši. Omlouvám se za ty lagy, ale prostě mě to nějak laguje a asi to nebude v 60 FPS. Teď jsem to nestihl. Asi to nebude v 60 FPS, protože už to tady vidíme, ty kostičky. Takže omlouvám se. Pojď. Tak jo, a na nějakých 8 minutách to ukončíme a bude to na dvoje pokračování. Takže ještě chvilku, za chvilku to ukončíme a můžete se těšit na druhý part. Pojď ven. Tak jo, Jo, já si jdu pro věci. jo. Víno. A narazila kosa na kámen. Ne, Ještě jsem neskončil. Tak při nejhorším to přijď zapít. nepůjdu. Já mám na tebe náladu, dětku. No tak. Tak já můžem. Tak pojď, jdeme ven. Měla jsem trousit drobečky. Jestli mi tady necháš, netrefím zpátky. No to teda netrefíš, já ti normálně tady ukradnu, hodím tě z toho a domů už se nedostaneš. To jsem jako nepočítal, jako že půjdeš domů, já jsem myslel jako, že už prostě tě schodím z toho balkónu. Jo, dobře, tak to stopuju. Jestli se vám tento pár líbil, můžete dát like, odběr, koment a taky ty kraviny, už na to nemám čas. Hnedka po tady tomu jdu točit druhý part, takže těšte se na druhý. Zatím čus.